Clash of the Stars. Všichni se těší na desátý pokračování a závěrečný a finální a konečný pokračování. A nebo ne? Nebo to bude jinak? Co na to Jan Tleskač? A stínadla? Tam to funguje pořád, ne? Dámy a pánové, první jíra ve své masné bundě, Uf. Nadcházející, právě desátý, bude tím posledním. Uh, vznikly toho potom nějaký spekulace, jak to bylo vlastně myšleno, jak to je a jestli skutečně končíte. Tak uh, co bys mi k tomu řekl ty? <laughs> Hej, nejvíc, když chceš vypadat jako salám nebo chceš vypadat jako tlačenka, tak se ostříhej jako Jíra a kup si tuhle tu bundu. Můžu říct to, že je to opravdu poslední turnaj. To já doufám, že pro tebe jo, Jíro, jinak doufám, že ne. Ale každopádně, anti-youtuber, <clears throat> Končí opravdu Clash of the Stars, zápasníci si i nadále domlouvají zápasy na další gala večery. A? Doslova dopismené, Lesy tady vyhlásil, a to si všichni pamatujeme asi, kdo se kouká na Clash. Zároveň ještě jedna informace, možná jste viděli, že ještě dneska tady byl Aleš Bair, chtěl se vrátit do zápasu, chtěl tady stát proti Novotnému, my jsme mu tu šanci už nedali, Myslím si, že těch kličkování, těch uh, urážek a toho divadla už bylo dost. Aleši, chci tě v kleci na dalším gala večeru. Na desátém gala večeru budeme v kleci stát ty a já. A já a ty. A bude to konec. A my spolu. Stars a konec. Aleše Bejra. A teď? Tak jsem čekal, kdyby to zvedl ten mikrá, kdyby ten mikrofon takhle zvedl a udělal ten mic drop, ty víš, ne? OK, je to pravda, nebo to není pravda? Protože samozřejmě Kotlára pustili z lochu a Benda nahodil, že by si mohli s Kotlárem dát zápas na kleši, po tomto kleši, po desítce, protože pokud Kotlár neprohraje, tak Benda rád doručí, Další zopakování zápasu a znovu strapní kotlára na plné raketě. A úplně stejně tak lesího přítelkyně Denisa Rindová si psala s influencerkou Dominikou Elišerovou. Měli si domlouvat zápas a napsala jí, že se spolu můžou po případě utkat na 11. gala večeru. Konverzace měla být soukromá, ale Elišerka se pak vytočila. Mě by zajímalo docela proč. Rage. Chápeš to? A zveřejnila to povídání o tom 11. kleši. Takže, co se bude dít? Za desátým gala večerem organizace podle e, Lesiho končí a na další zápasy už nejspíš nebude prostor. Končí, nekončí. Já osobně bych řekl, že nekončí. Jo, zápasníci si domlouvají další a další zápasy. Proč by si zápasníci domlouvali další a další zápasy, kdyby to byl opravdu poslední gala večer? Jak je tady napsáno? Kdyby to byl poslední gala večer, tak se zápasníků neptají na budoucnost v kleši. Už se těším, až budou vysvětlovat pokračování. Tohle není konec, ale začátek. Určitě nekončí, dělá jim to miliony. To je přesně to, co si myslím. Jo? Nevidím jediný důvod, proč by Clash končit. Jsou to jenom keci a tak dále a tak dále. Jasně, Lesy řekl, že potom, e, co se dělo kolem devítky, že to bylo hodně zlý, hodně špatný, si řekli, že prostě desítkou skončej. Ano, jasně, desítkou skončej tento rok. Tento rok desítka bude poslední. Bez debaty. Nemyslím si, že bude Clash dohromady poslední a že bude končit desítkou. Buď to proběhne nějaká fuze, nebo se Clash přejmenuje, nebo se ukáže, že Clash je vlastně Redface a všechno to celé byla velká habadura. nebo Novotnej koupil podíl v kleši a spojí se to celý s oktagonem. Bude tam profisekce, a cringe sekce. Ne, že by to organizace neměly běžně, takže si myslím, že něco takového by se mohlo i dát očekávat. Čert ví. Čert ví, dámy a pánové. A mě by v tomto případě hrozně moc zajímal váš názor, protože upřímně na rovinu budu se bavit o tom, že to až by měl být poslední, jako desítka. Strašně mě to nesedí s těma vidělkama, který oni mají. Ano, opustila je spousta partnerů kvůli devíce. Fortuna a Futurama a Futurella a, a tak dále, jo, pohrozilo jim dortem proti rakovině, že ještě jeden takový exces a přestanou si od nich brát peníze. No tak určitě, jasně. Jo a celkově jako takový, na mě to přišlo všecko až jako hodně narafičený. Ale z toho všeho se zbrchali, jako v pohodě. Jasně, že šlo víceméně vsadit všude. No, Otney teda vyhrožoval, že pokud půjde na těch a těch sáskových agenturách vsadit na kleš, takže spolu končíme, jo, už prostě OKTAGON to nebude podporovat, jasně, OKTAGON si utne, zdroj peněz přímo pod zadnicí, Sam, jo, jasně, já s tím plně souhlasím, ano. O co jde? Proč by to měla být poslední záležitost? Poslední kvazi cringy fight gala scéna, jak noha a proč by se měli odříznout od peněz jako celkově v rámci klaše. Mě by to docela zajímalo, protože já fakt nevěřím tomu, že klaš bude končit. To je prostě blbost. I kdyby jako nakrásno plánovali transformaci, věřil bych tomu. Transformaci v něco jiného. Aby se odprostili od, té, od toho devátého dílu a aby s tím naběhli trošičku seriózně, aby tam neměl prostor každý šašek, který mm, nosí německou uniformu, trhá si zuby kvůli vám prohranému betlu na TikToku, olizuje svý výměšky, olizuje svý boty, vyhazuje televizi z okna, e, močí do postele, maže si nutelu až za krek a za uši a tak dále a tak dále. Nemluví o PDF, kterých se v rámci Ctrl F najít soubory PDF, tak tam je jako to vyhledávání jako hodně bohatý a, a vlastně se v celém kleši kašlalo. Za na trestní minulost, ale OK. Řekněme si na rovinu, to řeknu takhle. Pokud člověk má po trestu, uplynulá podmínka, všecko je v cajku, odpíkaný trest, splatil svůj dluh společnosti, neměl by za to dál platit. Já si myslím, že třeba Novby ho skleše neměli vyhazovat, protože už měl uplynulou, uteklou podmínku. A co se týká třeba žraloka a podobně, jestli je v podmínce, vyhodit. Co se týká opata a obvinění z ze strašně moc různých aktivit, fakt mimořádní nadškolní aktivity, e, přesahující veškerý rámec zájmových kroužků na kterékoliv škole, tak e, tam je to neprokázaný, v pořádku, nevyhodit, nechat fajtit, tak jak to bylo, všechno OK, jo. E, některý ten přístup toho kleše mě přišel fakt jako špatný, marnej, ale nemyslím si, že by kvůli device a kvůli celému tu, tomu cringe stafu, kvůli tomu skandálu, Musel Klež jako kompletně končit. Myslím si, že tam obr proběhne obrovská přestavba, rekonstrukce, rebrand možná. A jsem zvědavý, co se bude dít. No a druhá věc, která by se docela mohla čekovat, by byla kontrola návykových látek a ovlivňujících látek u sportovců. Víš, jako říká se tomu doping, anebo se tomu taky říká fed. Protože aby třeba žralok spolikal ran jako hrom, co nespoliká profík, ale tvrdil, já jsem v cajku a takový jsem normální. Jasně. Blbost, že jo? jo? Aspoň trošku by se na tohle mělo koukat, ale celkově globálně ve fight sportu, protože řekněme si na rovinu, je strašně nefér, když naběhne jeden ovlivněný soupeř, inkasuje rán jako hrom a pak vyhraje nějakým lucky pančem. Randys žralok, jo? Žraloček bez bradičky podle mě jako nebyl ani v jednom zápase čistý. Podle mě je to můj názor. Je to pouze můj názor. Neříkám tady nějakou pravdu, říkám prostě svůj názor a svoji domněnku, OK, kdyby se se mnou chtěl někdo soudit. Podle mě prostě jako ne. Podle mě prostě toto jako, podle mého názoru to nemůžeš vydržet. Takový bomby do hlavy a říct, jo, já jsem takhle normální, já mám betonovou hlavu. Profík mě nevypnul. Rozmarastil mě, pospředážil mi noz, ale nevypnul mě. Hrozně divný, hrozně divný. Takže jako je spojených strašně moc divných věcí, ale v obráceně musím nechat, co se klší povedlo, co je docela OK, je to, že už tam přibyla ta profi a poloprofi sekce a zároveň po bok toho cringe. Takže se těšíš na oboje. Můžeš se někomu smát, že na tom ještě ve finále nejsi až tak špatně a zároveň se můžeš podívat na trošičku alespoň zajímavý a dobrý a kvalitní mač. Jo? takže oboje, dvoje, cajk. Proč by to mělo končit? Proboha, proč? Řekněte mi, kdo do toho nasypal prachy, kdo to podpořil. Ať víme, v co se bude fuzovat. Řekněte mi svůj názor, komentujte. Na Twitchi to sami. pište do komentářů. Budu za to mega, nebo do komentářů, do chatu vlastně, že jo? Budu za to mega happy. Jinak na YouTube zároveň s tím jdete odběr, like, sdílejte tohleto video. Přijďte se náma live na stream na Twitch, čekněte mi kofi. Budu za to mega šťastný, já se s váma loučím. Mějte se, čau, čau, čau.